Čau, Baťo. Jenom tadyhle popolezem dál. Dobrý, že jsi vyrašel stupenky, jo. Nejdražší místa jsou to, je to tak. Na prostředku. Jajpíčko tady. Nahoře a na prostředku. Má taky příjmení Michal. Jo, navíc, tak nejsme sami v tom. To je tak, když děláš jako pět věcí najednou, víš, to je... Tak jo. Nahoru, dělej! Nahoru! Včera s Bačím, jen se podál bojí Slávě. On byl z toho takovej porád, že bude chytat, víš, proti Slávě. Oni hrají pětky proti Slávě a my chytá. No, tak byl z toho takovej, to říkám, ale Bači, můžeš jenom prostě překvapit, jako nic nemůžeš dělat. Dobře.
Pojď! Pojď!
Pojď, pojď! Tam oni prohráli. Fakt jo. Pojď! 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 Pojď do stáv! Pojď do stáv! Ješ! Ješ! Thank you.
Já jsem dal.
Pojď ještě, pojď. Zorem. Hej, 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 kluby. Zorem. Pojď, pojď.
Říkám, že to je silky, takže je tam neozoduje to. Koho to byla chyba teď? Má to, že on tam dojde. To byla chyba teda, protože tady jsem začal hrát dozadu a přesunulo se to hrozně dozadu. Je to dobré. Pojď, vyšlo! Dobrý, pojď! Pojďte se! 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 Pojďte Ne, dostaneme. A každý, kdo někoho bude chtít, kdo ho bude chtít, tak to vysvětlí. Ne. No, pojď! Jo! Pojď! Já se zblází! Nevadí, pojďte! Proč tam máme nejde tel na to? Proč tam jde Matěj? Jeden nebo druhý. A proč tam chodí vždycky máš ty Matěj? Tati. Můžu domluvit. Pojď, pojď ještě. Ano. Pojď do brány, až do brány. Zdravá, ale druhá! Řekejší. Přižu jo. Dobře. Výborně. Já tolik času jako nepotřebuji tady strávit. Jako.
Dal boty na tým, to je horký, jo. Jak je tom černý ten, jasně. Ta černá guma. On celá tam, já se přesně chytám, že bylo vedro hrozně, že měl spánek, tak jdeš k hospodě, dobře. Dobře, dobře. Nevadí, nevadí, pojď, pojď ještě, pojď ještě. To musíš říct já, to ještě. Pojďte, pojďte, pojď. Zaberem. Je to na levou. Hej, pojď! Nebyl, pojď! Nebyl, pojď! Nebyl, pojď! Nebyl. Spali jsme kupy. No, spali jsme kupy. Zapali jsme kupy. Konečně, čeká na to skrytě kde ruky. Volám Evu, ať se dá trošku do popravit. Ale nebuď nusnej, nekdo, ať se mu jednou zapálej tady lehká. Z toho výsledku, ty vole. No, u hospody, říkala jsi v hospodě. Ale já tam nenakoukám. Pojď, opravu. Tak, bojí se. Pojď ještě! Travuj, travuj mi na to.
jakou fakt lepší tam jede. Já si myslím, že dáme pořád. Ne. Tak je to rozkým. Dobře, pojď! Pojďte, Viktorka, jedem!
Korko, jedem! Pojď ještě. Jo, jo, je tam připravený. Těle, těle. Těle. Jo, jo. Ups, to jsem slyšela, až jsem byla. Ale cvaklo to, až jsem byla. To bylo stejné. Sám,
Pojď pryč! Pryč! Kořenů v tom lese, tyhle. Ty říkám, mě nebudou, to je. Já jsem učím tady stup, pečnou na noha. Pojď, SPDčka má to. Ty mě vedeš tady. Hezký gol, má! Pojď! Hej! To bude jeho stát. Bože, nemá. Jo, jo, to byl faul. Pojď ještě! Pojď ještě! Chyba! Pojď! Tam je dát, tyjo. Pojď, pojď rád. Pojď, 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 a my jsme to v Praze! Dobře! Ne, to jsem říkala, no. Minulý týden jsem to říkala po tém goulu, že to bych konec. Vápno, vápno, Honzo! Dobře, pojď ještě! To jsi nemyslel vážně. Co jsem tam dělal? Ty máš kliku! Pane Bože! To je karma. Co má? Co má za to? Ne? Tam pavle, to Já taky.
Ta druhá partie už je vyrovná, ale... Tleskaj a takového uděláš. Dneska si myslím, že soupeř byl velmi kvalitní, jo, velmi kvalitní. My jsme mu to usnadnili, to je věc první. Druhá věc, musím říct, že jsem zklamaný, protože už jsem u kluku nějakých 8-9 měsíců a myslím si, že nějaké věci máme nastavené a dneska jsme selhali úplně v základní jakoby věci. Přístup, nasazení, koncentrace, jo, ty věci tam nebyly a jakmile tam nejsou ty základní věci, tak se o těch fotbalových věcech, taktických věcech, týmových věcech, individuální věcech, se s těma klukama vlastně ani pak nemůžu bavit. Jo, takže když to řeknu blbě, jsou úplně lepší OK a jediný, jak bych to řekl, prostě jsme selhali v těch základních věcech a to mě mrzí. Jo, těžko se hodnotí z naší strany fotbal, když nefungují ty základní prvky. Takže asi takhle bych to zhodnotil. Takže máte na čem pracovat. Tak, je na čem pracovat, to taky je prostě. Ke hvězdám nevede dálnice, ale přes překážky. No, ne, jako říkám, jsem zklamaný, protože nefungují ty základní věci. Já pochopím, když někdo nezpracuje balon, pochopím, když někdo špatně vystřelí, pochopím, když někdo špatně přihraje, protože to jsou věci, které jakoby nedělají cíleně.
To jsou věci, které prostě hod, to je nějaká kvalita, nekvalita a s tím musíme, nemusíme pracovat. Ale to, co mi vadí, že nefungují ty základy, na které by to mělo být postavené. Potom se dostávám k fotbalu, potom se dostávám k hodnocení fotbalu, ale zjištíme základní prostě nastavení hlavy, nastavení toho týmu. A to mě mrzí nejvíc. Říkám, individuální chyby, jsem schopný prostě proměnout individuální technické chyby, jsem schopný proměnout nějakou taktickou nevyspělost ještě, protože ty kluci jsou v kategorii U16, ale opaku, mrzí mě to nastavení týmu. Dnešní, minimálně dnešní. Dnešní nastavení prostě hlavy, to byl problém. Tak jo, děkuju, ať se vám daří chlapi. Děkuju. Tak vítězství na Žižkově. Jsem rád, že jsme to zvládli jak výsledkově, tak hlavně personálně, protože dneska se nám to ještě krylo s krajem, takže těch variant potom na prostřídání nebo nějaké oživení prostě nebyla dneska moc řeč, takže jsme se dneska vyloženě spolíhali na 11 borců, takže jsem rád, že jsme to zvládli, že jsme vyhráli, že vezem další 3 plusové body a že pokračujeme v té šňůře na jaře. Ale prostě poslední dobou cítím, že to není ono, že možná na podzim bych takovýhle výsledek a takovýhle projev třeba bral, protože to ještě nebylo ono, ale čekáme prostě od těch kluků více, no, s trenérem. Myslím si, že takový ten drive, elán, to, jak se nám dařilo třeba na začátku jara, teďka poslední dobou postrádám trošičku. V náchodě se nám to naštěstí povedlo v poločase trošku probudit v kabině. Minulý týden nebyl tak kvalitní soupeř třeba, ale dneska už prostě ten soupeř byl maličko lepší a hnedka prostě, jakmile jsme polevili, tak jsme dostali 2 góly. A očekával bych větší nasazení, větší intenzitu. Větší hlavně kvalitu. Myslím si, že byl dobrý pressing v prvním poločase, určitě ten byl kvalitní. Povedlo se nám pár rychlých breakových situací, pár rychlých útoků, ale v té rozehrávce maličko pokuháváme a vůbec se nám teda poslední dobou nedaří postupný útok, s čím souvisí hromada věcí, ať už ten pohyb hráčů bez balónu s míčem. Říkám, vítězství beru, pěknou se nám povedlo dát. Těch kolů mohlo být daleko víc, zase jsme o tom, že jsme prostě neproměnili hromadu vyložených šancí. Zase mentální trénink. S Marianem Jelíkem. Prostě předvíst kvalitní výkon větší intenzitě a hlavně po dobu celého zápasu. Jako neříkám, že to bylo špatně, bylo tam první poločas byl takž jako dobrý s náchodem, ale taky s náchodem druhý poločas, teďka je první poločas, jo, s Admirou, nevím, on prostě to neměl tempo, ale prostě, že nedokážem ten celý zápas prostě odvíst takový intenzitě, kvalitě a v tom, co bychom chtěli. Soustředění, jo. Takový okna prostě. To soustředění, jak předvedli, když jste dostali góly 2. No, prostě soupeř lepší tohle potrestá. Pořád prostě musíme nejen s hlavou, ale pořád prostě pracovat a doufám, že si to kluci uvědomí, protože teďka nás čeká velmi kvalitní soupeř. Ale věřím, že prostě, že na to máme prostě, to zvládnu prostě, protože ty hráči nebo kluci k tomu dobře přistupují v trencích. Říkám, když jsme se zvedli, prostě dobře pracujeme, ale prostě pořád musíme zvládat celý zápas.
tak ať se daří. Tak první poločas byl docela solidní, tam jsme vyhráli 3-0, dařili se nám tam rychlý útoky, hráli jsme dobře jeden na jednoho po stranách, jo, dařilo se nám i dobře presovat, to co jsme si ukazovali a nacvičovali na pátečním tréninku, takže jsme získávali míče už na soupeřové polovině, jo, takže první poločas docela v pořádku, tam mě akorát chyběla jako trošku nějaká mezihra, kdy jsme díl podrželi balón, otočili hru, jo, trošku si odpočinuli, no a druhý poločas už byl horší, no. Tam udělali jsme dvě chyby vzadu v rozehrávce, dostali jsme úplně dva trapný góly, no a na oplátku tady Malis šel asi 7x sám na bránu a ani jeden mu nedal, že jo, takže zase naše stará bolest, nedáváme jasný tutovky. No, ale soupeř na to, že je třetí od konce nebo předposlední, tak hrál docela solidní fotbal, snažil se hrát, no, takže zasloužená výhra, ale s druhým poločasem jsem teda moc spokojený nebyl. Tak oni tam snímají kamerou brankáře, jestli s tím mluvím? Nevím, vím, že tam měli kameru, no, ale tak to mi akorát to přímo speciálně na brankáře, no, takže speciální trenér na brankáře. On to ani odpovídá si, že i u těch U19 ten golman asi dobrý. I tady u těch 17. Takže další téma na zamýšlení pro RMSK, i když RMSK už dodalo hodně brankářů do ligy a tak dále, do vysoké soutěží vyšších, ale tak můžete se taky zamyslet, že asi budete muset víc snímat asi. Nechám to na vás. Napíšu trenérovi, tady nebo domluvím se tady s trenérem, nechám si to video poslat, teda, ať Malis vidí, teda, jako co nedal. No. No vidíš to, tak ať se daří. Takže může to být poučení třeba pro toho Malise. Když si to pustí, jak ty situace řešil. Jasně, no. Takže dík. Jo, taky jste vše. Čau. Díky. Já se mám ptát, no, tak Jiřinko, tak dobře, co jsi říkal druhému poločasu a co jsi říkal prvnímu poločasu u 17? Či co jsi říkal celému utkání? Tak výsledek měl být asi určitě jinčí, než skončil, že jo? Takže určitě povědomky ve stavu 5-0, tak určitě trošku nějaký polevení tam určitě bylo od kluků. Nesoustředěnost samozřejmě. Těch šancí, co tam měli, že jo, někteří. Samozřejmě. Ty šance naše, to je prostě bolízka, no. Jak u starších, tak u mladšího dorostu prostě. Ano. Zas opět, nevím prostě čím to je, jakože prostě, že ty kluci si myslí, že vedou 5-0 a potom, aby toho soupeře nějak jakoby dorazili, že jo, prostě. Aby jsme prostě hodili třeba ten výsledek, aby byl třeba, když teda ty dva góly jsme dostali po těch chybách, tak místo toho, aby jsme zase trošku přepnuli na jiný obrátky a dali soupeři ještě třeba 3 góly, tak za stavu 5-2, samozřejmě ten soupeř tam ještě měl nějakou, že na 5-3 už jsem, jakoby chtěl se nějak nadechnout k něčemu, že by mohlo se stát, že by to třeba jakoby chtěl otočit, ale nebo zremizovat, ale říkám, to podcenění asi prostě tak nekoncentrovanost. No to prostě, tam byla brutální. Byla brutální a prostě to se nemůže stávat, že to by se nám mohlo v jiných zápasech nebo s lepším týmem by se nám to mohlo vymstít, že jo. Takže když jsme to viděli třeba, když jsme byli na Žižkově na Vyšehradě, kde poločas byl 4-1, jsme prohrávali a druhý poločas byl úplně v jiných sférách, že jsme to otočili a vyhráli 5-4, jo, takže nastoupili jiný hráč s jinýma hlavama a potom to je právě, že tyhle ty kluci ještě právě na tomhle musí, si myslím, ještě hodně se jako zapracovat na tom, že prostě, že neznamená, že vedu 5-0, že to soupeř tím pádem zabalí a stačí jedna malá nekoncentrovanost, on dá góla, chytne se a může to být úplně, za půl hodiny to může být úplně jinak, 5 gólů dneska jako není problém to otočit, to jsme viděli na Vyšehradě, že jo, takže že jsme to otočili my. Takže po naučení na příští týden, takže doufám, že kluci si to povědomky vemou v srdci a určitě to v úterý určitě budeme řešit tohleto nekoncentrovanost. Takže psycholog bude muset přijít. No, tak nevím, jestli Marian Jelínku zrovna, že by nám pomohl, ale... Na to asi nejsou bankovky. Ale na to nejsou bankovky, přesně tak. A tady jsou bankovky, takže s tím si musíme poradit sami, že jo. Tak to jsem na to zvědavý. Takže jsem rád, že odjíždíme s 6 bodama do Bidžova
Takže 6 bodů, 6 kol bude. 6 bodů, 6 kol. Tak, zeptám se pana řidiče, pana Hrdmanskýho, takže jestli to splní, takže takhle. Takže z strany asi všechno. Takže ze Žižkova, z Bílý hory, zdravím. Čau. Čau. Tak pojdeme.